Ahoj, děti! Dnes se podíváme na stranu 38, je nadepsaná D1 a začínáme prvním cvičením. Má krátké zadání, počítej. Když si prohlížíte toto cvičení, jak si říkáte, tohle už jsme dělali? Ano, podobná cvičení byla, když jsme zjišťovali nové příklady na 9 a 8+, plus. nyní budeme zjišťovat nové příklady na 7+. Plus. Tak si na to veme do počítadlo, ano, tady nám to Matýsek doporučuje a máme zjistit nový příklad na základě příkladu 7 do 10 přes 10 a mám se dostat k 11. Tak si vemu to do počítadlo, 7 a mám se dostat k jedenáctce, jenže nejdříve dopočítám do deseti, takhle, a potom ještě něco přidám k jedenáctce. Tak jdeme na to. Sedm a do jedenácti. Nyní se chci stavit na desíce a abych se tam mohl stavit, tak přidám 3. Ano, 7. A kolik chybí do 10? 3. A ještě něco chybí do 11. Vidím to jasně. Ještě 1. Tak, to máme tudle část úlohy, ale my na základě tohle příkladu objevíme nový příklad 7. Tak, že nahradíme 7 tyhle dva pásky jedním páskem. No, dává nám to dohromady 4. Takže 7 plus 4 a s matýskem jsme vůbec nehnuli, stále ukazuje na jedenáctku. 7 plus 4 rovná se 11. Tak vrátíme se sem, uděláme to ještě jednou. 7 plus 3 rovná se 10 plus 1 rovná se 11. Tady to máme ještě na tom dopočítadle. A teď tyto dva pásky dohromady nahradíme jedním páskem. 3 plus 1, 4, 7 plus 4 rovná se 11. Zkusíme ještě bez dopočítadla objevovat tady 7 a mám se dostat na 15. 7 plus 3 je 10 plus 5 rovná se 15, dáme dohromady a vzniká nám nový příklad 7+. Plus. 8 a my víme, že je to 15. Rozumíte? Výborně. Přerušte video, no a zbytek vyřešte samostatně. Porovnáme si řešení, nebojte. Tak, výborně, jdeme na to. Tady je řešení, já ho zase trochu zvětším, aby jsme se v tom lépe orientovali. Tak. A jdeme 7 plus 3 plus 1 rovná se 11 a vznikl nám nový příklad 7 plus 4 rovná se 11. To jsme dělali společně. 7 plus 3 plus 5 rovná se 15, vznikl nám nový příklad 7 plus 8 rovná se 15. Tak a 7 plus 3 plus 6 rovná se 16. Máte nový příklad 7 plus 9 rovná se 16. Super. 7 plus 3 plus 2 rovná se 12. Nový příklad 7, 5, 7 plus 5 rovná se 12. Výborně. 7 plus 3 plus 3 rovná se 13, takže nový příklad 7 plus 6 rovná se 13. 7 plus 3 plus 4 rovná se 14. Nový příklad 7 plus 7 rovná se 14. Výborně. A poslední 7 plus 3 plus 1 rovná se 11. A nový příklad je 7 plus 4 rovná se 11. Objevili jste tyto příklady? Výborně, paráda nyní si je můžete pamatovat a nebo na další stránce v učebnici si budeme zase při výpočtech pomáhat těmi rozklady, ale k tomu dojdeme až za nějaký čas.